Exkluzivně vám nabízíme prodej rodinného domu v krásné horské vesnici Frantoly, v níž se nachází také malebný kostel svatého Filipa a Jakuba. Frantoly jsou vzdálené 13 km od Prachatic a od Českých Budějovic půl hodiny autem. Původní stavba je kamenná, u základu odvětrávaná a není zde žádný náznak problému s vlhkostí, ačkoliv se zde zatím netopí. V domě byla započata před pár lety rekonstrukce. Kromě ložnice je v celém přízemí podlahové vytápění. V obývacím pokoji jsou velká krbová kamna s tepelným výměníkem. Půda je pochozí v původním, ale dobrém stavu. Trámy neprojevují známky poškození, střecha je eternitová. Dům je dvoupatrový. V přízemí se nachází chodba, koupelna, technická místnost, ložnice, kuchyň, obývací pokoj a ještě jeden menší pokoj. V některých místnostech jsou krásné obloukové stropy, v ostatních jsou stropy dřevěné. Nahoru po schodech dojdeme do podkroví, ve kterém je možnost vybudovat další obytné místnosti. Všude jsou plastová dvojskla. Součástí stavby je i velký prostor sloužící jako garáž, dřevník, dílna a sklad s možností dalšího využití. K domu patří pozemek o velikosti 942 metrů čtverečních se studnou a přípravou na septik nebo čističku. S tímto pozemkem přímo sousedí rozsáhlý pozemek o téměř 13 tisících metrech čtverečních, vhodný k výstavbě rodinných domů, který máme nyní také v nabídce. Rádi vám zajistíme nejvýhodnější financování na bankovním trhu. Neriskujte propadnutí celé rezervace. Kontaktujte nás. Jsme tu pro vás.